Bezpečnost, kapitán Hacko. Kde jste byl včera v noci? Tady se s nám trošku ušpinil, viď? To není moje! Vrdek jste ho! Ani no, do teda hodu! Je se něco? Něco bych od tebe potřeboval, Víťo. Jim keine Ahnung, was sie sich da einlassen. Přebíráme případ Kirche. Kdo vám dovolil sát na mý věci? Tohle jsem našla ráno. Wozu ist dein Vater gut erkneift? Ja. Wozu ist dein Vater gut, der tot ist? Byl tady. Kdo vás poslal? Zase se budeš prát? Vzpomínáš, jak jsme četli o té krakatici, co se nedá porazit? Tak s jednou takovou příšerou se teď musím utkat. I když se nedá zabít. Když se s ním často budeme prát, tak se unaví a zeslábne. A třeba jednou někdo porazí. A kdo? Hledám vraha, je mi jedno, kdo to je. Habe mit ihm zusammengearbeitet! Všichni mluví o tom, že to udělají. Přisahám. Víc jsem udělat nemohl. Prtenzi. Ty, co vám na tom nesedí?